tady někdo říkal, že to neutáhne a prostě je tady dost lidí, takže to bude super. Jo. Já za sebe chci říct, protože jsem dobře nastavený, nevím, jak je na tom Saša. Důležité je, jestli se víte, jak vůbec dostane ke slovu, protože já jsem fakt dobře nastavený, i když teda pokašlávám už asi 2 měsíce. A Saša mi někdy říká, že je taky dobře nastavený. Furt hraje a furt se mu daří. Jo? Takže já si myslím, že je důležité, aby to jsme taky pustili Vítka k tomu. Takže Vítkovi bych chtěl takhle před začátkem popřát. No, aby ti vůbec chtěl... pustil i mě. Je to tak. To mělo mít 2 vteřiny. To. Ahoj, těšíme se na vás. Přesně. Takže čas. Já si protáhnu úvod a pak už se ke slovu nedostanu. Bude to dobrý. Jako, na konci ještě řeknu šťastný nový rok. Teď je rozmluvený, jako já jsem na něj připravený. Těším se na to, hraje vždycky bylo dobré. To je pravda. Tady u mě vždycky byl dobrá, jo? Ty jsi zvířivky teďka úplně rostl, ne? Já jsem rostl. Rozvířené. I na masáži. A jsem si vzal úplnější trenky, aby to jako nedělalo větší. Problém. Byla moc studená voda, že to má víc pálo. No. Protože to mě vlastně vůbec nerošlo. Kromě toho, že ty moje dnešní hosti jsou úplně jiné světy, bývalý fotbalista, současný herec, tak je to vlastně taky soubojný herců. Je to Praha na Zíbrova. Tábory, který se nám je úplně rádi, jsem zvědavý, že se to tady dneska zmíní. A k tomu se mi ještě nabízí vlastně jíst, ujet takovým jedním případem. Možná znáte, jak se baví Praha s Brňákem, který by nějak vzítáhle. Dámy a pánové, přivítejte prosím velkým potleskem na pódiu mé dnešní hosti Saša Rašilov a Petr Švancara. No mě jsi dneska nasprav, jo? Jsem tady 2 minuty a... Já si myslím, že když ty dítě mají zadej... Ne, dobrý večer, tam. Už mají chovaní. Proč jsi řekl, že jsi těch odzvěnách? Dům. Budeme teď dělat spoustu zvuků ještě chvíli. Dobře, už to tady je. Tak jo, on pojďte. Vítejte na extra. Halo. Je potřeba na začátek říct, že vy už spolu vystupujete po několikáté. Jste znáte, to znamená, že byste říct, že už ti kamarádi chtěli, protože tady si to pomáhne. Tak se tu vyzvěřit, že asi vnímám stejně jako vy, že v filmu, nebo to hodně příze, můj život zažít jako průměrný fotbalista, který lidi vedou z reprezentací a tím dokáže každý chat. To se zná výhoda. Ty jsi moderátor a taky tě znají jenom chlapci. Takže já začnu vnímám jako toho mýho kluka, těch pát, já jsem už vyváděl ty ženský, už hrál toho. Jo? No já tomu říkám. No, to je stejně najít představa, jako já si myslím, že se každý, kdo hrál fotbal na vrcholový úrovni, že musí prostě třeba být rychlej, nebo se snažit, nebo něco snažit vůbec, jako jim po tom balonu, a když jsem tam říkal, a tady jsem opět od kterých odpověděl já, že to byl hlavní důvodní, Ne každý host se povede, pokračuj dál. Ne, ale to stejně jako já. Ty taky hrál plno rolí na piči a... Nejsou tady děti doufám. To ne, ale teď je to, bude to pak na YouTube, tak to nemusíme vypadat. Tak zdravím všech ty brazilce, včetně pana Kopta, tak to pane. Kopta?
Nejsem na tom pracovat. Brazil, ne? Jsem měl toho spoustu. Já jim říkám brazilský, vole. Myslíš, že jsem tak hodlu? Jo, hodlu. Brazilec Kopta, jak dámy a pánové. To se neříká, plesný jméno Kopta a hodla. Ty neplete s brněnským hantecem tohleto, jo? To je normální. Ale zdravím tě, asi říkuje brazilce z Mostu. Protože dneska i televizi máme velký problém, nemůžeme říkat vlastně televizi, když komentuje, to máme tím neříkat černou. To se nejde, jo? Musím říkat, pokud nehrají jedna černou třeba do partu, který se tam jmenuje příjmeně Roze, tak to je samozřejmě jasný a musím říkat, že by hráč jiné barvy proti. To nejde, že bude na to centry a gol. Že nesmíme ani hrát. Už jsem zhodl, ano. On, ty jako Bělou už vlastně pomalu nemůžete pomalu se ani jeden zhodl. Ani pomalu. Ani nikdy pomalu, ani se zhodlí rychle. A ty to tady u nás bude takový něco. Ty čeho? Zdenka. Myslíš Zdenka Koptu? Zdeník zhodla Kopta? Já se volám Jan, já všichni znám podle vidění, ale ne podle mé hřeště to. Víš, jak to někdo. Tak to, chceš to být možný, nebo si to dáš? Nedobrý, chceš to dát vůbec přes na nohy, jako národní umělecí, mě to mě přijde hodně, aby bys to měl nohy tam jen na nohy. Můžu, ale nemusím. A nebo už pojď, jdu a dám ti na tým, když to je hodně národní umělecí. Já si řeknu. Ne, to pro mě tak lepší, ale my to je menší, to je vole. Víte, počkej, ne, já nevím. To se není tak štěpný. Já bych tam vlastně taky znal podle mě se štěpnem tedy. No, tak to, když on začínal v Národním kemru, byl 25 let po smrti, takže asi tak. No, ale byl, no, podle mě jo. Jestli se to úplně, to tady to povídej. Tohle to vzpomínání, jestli se to posuneme. Kemry je jedinej, koho on zná, tak mu udělej radost. No, tak to ti právě jeden rád, že ti nebo barva. Ano, nebo barva. Ano, to je dobrý, tak za chvilku ti Bojanovi ten důvěl 19. století. A už se ti určitě podaří říct jako 30 rád nebo, ale s panem Kemrem jsem skoro to případ nehal, protože se když se pokrát s těmi další výzkumy zhruba 10 let dřív, když jsem to národní nebyl konzervativní, ale měl jsem to jako konzervativní. Ale A my jsme dva dny potom, co ten článek, když jsme spolu hráli fotbal. To jo. Potřebuji potřebuji s tebou mluvit, jo. To bylo ještě tak, jako já, to tam byl, ale jako tam byl, jo. Jako vlastně byl, jak to vždycky říká, víceméně jako vyhrání. Ano, ten pořad jeden se tím, když to přehnal, a pak to toho všeho byla, že tam ten prostředný to vůbec nebyl, to je celý víceměný, mluvil jsem jenom já, co budu. Víte, řekl, dostat panovi tady? No bylo to něco v souvislosti s těma zprávama, o kterých jsme tady mluvili a o tom, že Sedlan je to tady vybavit. Vy jste řekl absolutně korektně a slušně, ne to, co on tady řekl. A já bych se vzal jako nejlepší a vůbec se vybavit.
Lidi hlasovali S, M, L. Ne, tam to bylo XS a je hezčí XS, nebo skoro hezčí, nebo škaredý XS. Ale i s malinka spárkem, tak jo. Když to vykládá, mám si dětka, vole, já to ani opisné, vole. Myslím si, že pravý čas na to si uvědomit, že tu máš svojí ženu dneska. Ano, mám, jsem polovičný, jsem skvělou nebude taková prdel. Protože když se tady je kamča, tak já se většinou měru. Mírný se. Tak se těším na to, kdy to přijde. Tak to. To mě zaujalo, protože to se zatím ještě nikdy nestalo a já jsem to doteď nevěděl. Že se umí mírnit? Ne, že tady mám manželku. Ano. Chci říct, že pokaždý si tam, že tam mám manželku? Ne. Pokaždý si řekne, že je takový ujalo, kdyby tady byla manželka, to stále nevím, že to dělá. Ale to je na YouTube. No, pojďme od poslání bokem. Pojďme ho přeskočit. Ty máš tři děti, to jsi říkal, Saša má čtyři. A já mám koně a psa, vole. Skoro, že tady není bolek polívka, ten by mohl říct, že má ještě farbu, jakože by se zde mohli zabíjat. No, dobře. A ale Saša pozor, Saša už je zase dědeč. A když se tady je to zase dědeč, aby se nepěl dědu, jo. Sympaťáka, vitálního, vole, slavného, zalovanýho, lové, že jo, máte hosti, že by si adoptoval. Ne, to bys nechtěl, vole, nevím. Má dvě dcery, můžeš to vám naučit. Ano. Teda, tak mi pan nějaký přání a já budu se jim dědou. Tak tím pádem, já si že Paša měl teda volky prvé, ano. 20 tisíc, 20 tisíc, 20 tisíc, je to zase takový vánoční téma, že jo, že se líbí. Jakože buď, kdyby si byl u porodu vnouč, ale bylo by to zvláštní. Nevím, jestli by to teda chtěla vůbec, jako, že tam mít, ale dobře, zbobnou se. Dobrou čas, mluvím. Už tím, když jsi byl, už tím, když jsem právě nebyl. Já jsem vás tady jediné blbé já, vole, nebo to, vole, tak ty máš dvě dcery, ty narodí. Ne, on má čtyři dcery. Dobře, a ty jednou čas. Ty máš čtyři děti, ty narodí. Tobě. Ne, vole, že jsi děda. Ale jak jde, jsi nevěla. Čtyři děti. Čtyři. Čtyři. Ukazoval tak, nebo to, vole, čtyři. Ne, to ukazoval, pojď. Má čtyři děti, no? To na mě ukazovala učitelka. Tohle jsou čtyři. Jestli byl u porodu svých těch dětí, co měl s manželkou, nebo s manželkou, se dvěma. Dobře, děkuju. Jsem se mu něco přerozumit, ne, to je. Jako, já to teď se fakt asi. Jeden pánem s tou, ty vole, a je to ne, a mohl by to moderovat, bude dobré, je. Když se o skóre uvíte ze prvnitě, ne, to je jasný. Že jsem čtyřikrát jsem skoro čtyři dcery se mě narodili, čtyřikrát jsem byl i porod. Je to dost mladší čtyři dcery. Čtyři dcery. Takže ale teď se v tom ztrácím, jako. Ne, já jsem, mně mi to zaznělo, že má čtyři lidi, ale mě to zaznělo tady čtyři dcery. Takže jsem se že to bylo. Čtyři dcery, kromě vás dvou, vole, to je. Čtyřikrát si na něj dělal, čtyři, kolik máš dětí, tak. Možná to čtyři dcery. Vole, tak je čtyři dcery. To je normálně oficiální, že to je pouze.
Mohl by mít s nima spolupráci. Já bych se to na spolupráci, podle mě. Ale klouča to máš kuky. Musím mluvit o tom, že namlouvám svůj soubry pro reklamy, tak to je pravda. Přesto, ale to opačně, to prostě to není. Namlouvat si něco takové, jak by vyřádnilo, nebo specifický let, kdyby byla i tam reklamy. Co? Promiňte, dámy, že to je to, že to bylo za vás bizarní. Dnes to tak... Reklama na Always může být bizarní. Já jsem taky daboval reklamu, byla na kulturní věr, byl to uvážný. Nechci o tom mluvit, a, ale jak to díky, on je hrozně příjemný, to je jo. Tak to je dobře, že jste se našli, kluci, povídejte si. Jak se máte? To Vánoce, Silvestr a tak. Ale teď jo, vraťme se k té jednodu. Já jsem byl už teď před porodem. Byl? Ani jednou si neomdlel. Pokud jsem se ztratil spad, tak to moje děcka se musí se neudělí ráno. Jo, na ráno. Takže jsem to byl. Takže jsem chtěl rovnou slavit tebe. Tak to bylo, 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 to bylo. Takže během porodu jste si struknul, pak se chtěl spad. No tak, jestli se nepobudeme, to je 8 hodin se narodila a poslední se narodila, to jsem. Dobře, ne, tak jako, že se narodila 7,59 na baterii. A vlastně pak to je, že jsou vlastně to mělo dělat i teoreticky. To bylo méně, jste to chtěli. Dobrá, ne, to je 8,59. Ale to bylo třeba 8,20, ale já jsem řekl 7,59. Tady někdo do toho. Vole, já nevím, jestli to je rodné, když takové to něco dávajou, že tam má první tu tlapu, ne, a dává tam jako ty ne. Jo, do rodního losu, do rodního listu, vole, tady je odistu, je, do rodného listu mám v prvně odistu tlapu někdo. Doufám, že toho dítěte, jasný. Mám oči ručičku hned do inkoustu. Namatlejte si nohu tou inkoustem a dejte nám no, na hostel. To si se vyplní, tak se na pačlanci. A je to na kůře celý. Ano, a rozumím. Vy jste rodili v lese na horách u jezera podstanek. Počkej, hory. To byla nějaká asi taková ta knížička, jak se zakládá tomu miminku potom, ne? Kde se dává první loubek a prostě do toho se dostal, kolik se dává první loubek. Počkej, no tak to je jako, a chtěl jsem si, že to začalo pačně mě, který mám čtyři děti, že tady začne něco psát a už je to zase nepatří, že tento je, který, jak to se tím vyjádřil, jak to říkal, že má ten spolek, mrtvej. Vůbec tak jim zatím je rozvěr. Já jsem nevyjádřil, ale zatím nevíme, já jsem bych to řekl takže. Děkuju, víme už takhle moc. Ale dejme to tam nějaký třeba je roku. Příštího roku my jsme ti popřáli, aby jsi byl plodnej nejenom s tečkou, ale děkuju moc. Aby se mohl přílet i nějaký další jako radosti rodičovství třeba. Ale ty příště jak rádio, třeba jako pasuje, to je neuvěřitelný, ale do knížky první, do knížky, ten je hodně to vzpadný. Ty si tam dáš zoubek. Je to ta knížka, kterou zakládají v rovném listě. Ne, knížku, maminky zakládají si dětem knížky, do kterých hodí skávají krásku. Jo. No a dcera se narodila, bylo 8.20 a on mi říká ten doktor, Můžeš mě taky adoptovat, kdyby pak se narodil kolikátý, jo? To musí říkat leto počet, já nevím, že to je. Ale teďka bych si říct, že se narodil prvního ledna 11.11. komplej, bo má jako... Nebudou o tom pochybovat, že jsme pár tučov. A co to znamená? Co to je artičov, tak to znamená? Tady se to tak jmenuje. Já to mám, to znamená. Je to léčivá taková rozpěna a popravina. Víš to, že? Ovšem to je středinný, zatímco tady je to asi no právě proto by to nedávalo nic smysl, já to vím, pardon.
Artito, to je sice jako takový Artovito. Artovito. No, jde o to pěná, ale to jde o toho teda. A když se u těch staví, tak jsme to dělali. Může to jít moderátor. Na poslední, když jsem tady byl, tak jsem měl babu a měl tady křídlu. To bude hovoru. Vzhledem k tomu, že si tě vlastně, že mě tady tak jako nenápadně nutí k tomu, abych jako měl do roka rodné dítě, nebo se to tady nevyslíšte, aby byl pro mě rok 2024 plodný. Vzhledem k tomu, že jediný téma v prezidenti má s dědem. Publika jako ženy, je to zajímá chápe. Myslím, tak se gentleman není nějaká, která třeba nechce může uporodit. A pojďme dál, těm je to bod. Možná jste se měli pozvat moji bývalou, ale a mohli jste udělat to všichni. Počkej, já jsem se zeptal špatným směrem. Čem je problém? Jo takhle, do pléna, jakože. A pojďme to bylo vidět. Dobrý, tak tady se dělali volnej. Ano, užívám si volnej. Takhle do pléna. Jako že mi ti tady bylo vždycky hodiny, nebo co si mi chtěl říct? No. To je to. Když se podívím, že to bude stát, nebo podobný věci. A podívejte na dva v podstatě, a dočíná nemá kvůli. Ano. Taky jsem tím přijít za rande a mě ukládat, já jsem dělal reklamu a mě tím dělal, na půjce, víte. No, to jsem tě teda taky doporučil. Když bavit o tom, že je hezký, vole, že píláš hezký, vole, zpěr, jo. Že nemáš Instagram, to je lepší do počte toho. Jo, fakt. Mohli bychom to představit, tenhle ten počtou na porady. No, na mužství takovej coaching, jako se znamku, a na to by to se dváděli, jako se máte. Děkuju za to. A jsi jako genderově normálně, nebo jsi jako bez říkal? No ne, to je potřeba naši říct. Prezul pořád, ty vole, jako co já tady o sebe budu říkat. Tak jako při mě pak přijde na Tinderu a můžeme si stát, jako. Jsi na Tinderu? Jsem na Tinderu, wow! za to můžeš i ty. Hele, tímhle tím se toho dunění nezbaví. A toho zvuka to je jenom 20 let, ale to není to nějak zlé, já vím, že to je dneska normální, tak to je to a ten stůl, ale už se čekuje to na OK, a už nikdy to si nedělí, když si dělám tím mikrofonem, tady to je to. To je to nějak rozhodilo, to? Ne, ale na YouTube bude mít se tebe zase ta rozpěchlá rozplyna, aby se bude povídat jenom mikrofon. Vlastně tak, a vedle toho bude vidět pojít. Kurva, tak si máte pozvat, vole, nevím, vole, věka jistýna, vole, to bude. Vlastně jestli voláš do jej do Hradce, vole, já jsem jedna píča, vole, 9 prnek, vole, 4 zajíce, vole, a něco jsem do těch dostrazil, ty vole, tady. Že Brno a Hradec Králové jedno z těch nejhorší se stará, ano, to jdeme, to víme. Teď lidi chcou pomoc, protože samozřejmě ty chytnou a ty chytila, že je nevidíš, vole. Ty ženy žal, máme psa. Máte psa, já ale máme krásný, jo, když se to nevíte, a když se tady žijí. A to je, že tam impulsy, jo, je to křízenec Labradorů řeč. Vypadá něco jak Vítek. Tak je něco mezi Švédem a takovým polovičním Hradecákem. A ta tam přátelé to je řeč. A jestli si myslíte, že to nejde, tak to je úplně v pohodě. Ne, to jsem dělal spravdě, to je dobře, to je pravdě. Děkuju moc, že jsem. Když já se živím tím, že urážím lidi. Jo.
Já mám prstínek, tak jsou pogoldované kozy.
Ogoldovalé. Ogoldovalé. To není fakt judo, to je ten ogoldovalé. Ogoldovalé. Myslím, že máš zlatý. A když se rozvedeš, když to sundáš, tak se rozkryl. Má taky své nářeky, ne? Nechali opravdu se nebát, vole, ty vole, tady, vole. Tady samé vole, ty zíme, vole, ty nekříli, vole, na to kapři, na kanlou vod. A Černov je, vole, v průhvaným tričku, kde víc, že nechci se nezdalo, vole. Já mu říkala, děláš mě prděl, wow. Mě udá nevím, anglický, jo. Černoždi buď prodávají 30, ale jsi mě poznal, vole. Jsem rád na Žítkově. A vole, jestli se nechci své znalodí, vole to. Jo, ty pískej panoží Žítková. On se vlastně řekne, že narodil na technickýho Pražáka, že jo, a podle toho potom... Ano, nedávám, že Černov je typický panoží Žítková, podle mě, to tak se poznám. A Černov prodává prvé tři věci. Buď je to zvést na lodi, drogy, anebo stupenka do bodu. Tohle je. Tak tady se říká, ten bod se ví. Já jsem přemýšlel o tom, čemu ty věnuješ ještě díle ty dopravy. Tak jako pozor, nejvtipnější jako historika, kterou já s tebou mám, tak je úplně absolutně krásná. Takže my dva jsme se potkali, není to tak dlouho, na Starbanku, ne, na Václaváku. A Petr šel a chodil a nakupoval v pražských krámcích. A já jsem si říkal, ty jsi se mnou patrý. To jsem utrácel v Praze, to jsem musel dělat, to pravda. Musíš vydělat v Praze a prostě se utratí v Praze. Ale ty to děláš v obrázce. Já jsem to udělal chybu, protože jsem si rozhodl, že svoje manželky budu trošku rozmazovat. Mě to si všechny dělal dobré. Celkem chápu, když si představ, ale to uvěc na tí, kteří tam bydlí. Nechci tvé ženě nic naznačovat. No, takže jsem tam hodil brikačky na pravíčku. Doporučuji ještě brikačky na pravíčku. Kdo byl? Jsi možná čekal na tu, vole, s tím gamicem, vole, za 2-6. No třeba, jak to tak si ty to muselo být trčání, ty vole. Jste se rozhodl, že se rozkoukneš před jenom v Praze, že jo, na Václava, kdy si na tím soucemi koupil pásek a jen zpátky, vole. Koupil jí po cestě v HM-ku a bylo to vyřešený, ne? To setkání bylo vlastně úplně, hele, jako kdybych to měl sehnat, tak já jsem já úplně byl nadšený, tak jako Peťo, ahoj! A jsem si tak jako chtěla. Taký dobrý díl, tak ty lidé. Mám na pařížské auto na blikačkách, vole. To není pravda, to je. Já jsem tě náhodou obejmul, myslím, že jsem dělal i pusu na čelo, vole. No, tak a tady mám tě, kdo jsem viděl, že ty jako čistý žený den, tak jako tyhle věci nejsou dělat. Jak musím to je Karibiku, já jsem tam byl 2 měsíce v Karibiku, Juro jsme tam byli. S kým jste tam byli? Jura. To je Jirka, ano, to je Jura. Jura, já jsem tam akorát tam. Jura z Karibiku, vole. O to je. To mi každý, vole. Jura nevydržel. Jura nevydržel. Volbu říká Ondra Lovoté. Tak běž, tak já jdu. A stěl.
Počkej, on fakt chtěl. Oni to vždy říkali, že už chtěl. Oni ho fakt hledali. Pár, Kari to taky. Kari by. Poté, když máš Kari by. Tak by. A on chtěl, vole. Chtěl, ale. Piráti z Kari by bude. Ale už nejezděli na chtěl. Ale Piráti z Kari by, ano. Můžete nikdo to zvedali, ale můžete. Kdyžáte na Piráti z Kari by, kdyby si bude. Zvládí za publiku. No, odkud je. Třeba nemají televizi, nebo... O, tady prostě je jenom dolní, kde to asi 10 tisíc dneska prezentuje. Nemají televizi. A nevím, třeba nemají, ale... Bude to nevící na tom YouTube, to fakt si zvědět, ale... To bude on řekl 10 tisíc. Klamavou, klamavou reklamu vystřihněte, protože, rozumíš, stejně by praskl, že s tebou prostě nepomůže si, prostě, to ty spíš udělej to vždycky a budeš zajímavější. Jo, jo. Já si udělám asi dítě jako třeba, nevím, že tím jako takhle, aby se dostal do toho dobu, když čas a to hrypuju, ne, to by bylo dobré, jako. Já jsem si dal tam věci, jsem si říkal, že mě to je za trh, vole. Jednak máš pár tyčoků, všechno dávají. Jednak jako sače má dvě sedmé ale ty už mají patrný. Ta jedna má dvě děti, ta srdná a ta druhá asi taky to je zbytíčů. Zase se chytil, je to tak, je to pravda, je to jeho téma. Není to moje téma, už jsem chtěl jenom tak chytat. Normálně se jenom rodina, to se tam vejde. Když se zmenšejte pičmenka tamhle, místo mikrofonu tam bude dusej. Jsem krásně, já ti to... Asi nebo ten, který příště přečme kluči toho nepřečme. Píšel ten Instagram, já úplně všechno neberu. No, to mě nejma. Teď jsem dostal reklamu na kasino, já docela dost peněz, nevzal jsem to. Teď jsem dostal jako nabídky. A to jsem pak jako nevzal, to nebude vůbec, na to tady nebude to podívat. Reklamy a ty bytky zahodnou. A oni chtěli jako fakt vynuceně, takže už to, že to má pěšet. Ne, tak kdyby to bylo, jak se říká, že měl nabídnout tohle, že budeš tváří. To je tam byl jenom pokrk, ani by nebylo to vidět, tohle to spokojí. Počkej, a jak jsou blbé, to bylo zarazené, no, a jak jsou blbé, a to tam jasně takhle pošlete, a já, to je to, že se bude znát výrobí, zdravila se chlapci, koncem letná bydlí, na tady to první závod, pokud už máma, to úplně uvědomil z toho videu a říkám, že já jsem tady pobytí nic. Manželka to potvrdí, koupil jsem si pár, ty děti, to dom. Někdo jsem tam nadbyl s ženkou a s některým tričkou tam to lidi. Manželka ne, ta běhá ráno, takže bohužel, ať jsem to speciální kontrolec, tak to jsem byl, že nejsi, to se chtěl. Ale kurva, tak vole. Ty mě řekneš, když mě se zveš, tak říkáš, bývalý profesionální zubarista, bývalý. Já jdu na... Klid, vole. To je rodina tvoje. To je moje babička. Babičko. Ježíš Maria, pardon. Ne, to je kdo? To babička. Není. Vůbec ty vole, než je to ne, nebo je to... No hlavně mi je to teďka líto, protože paní je polovina než mojí babičce, takže... Ale já znám, protože jsem moderoval jednu akci a říkám, Ježíš Maria, pojďte za mnou, vy říkáte rodinu, pojďte, co se hodí tam nevyhrá. A ona mě úplně si říká, já jsem tak říkal. Já jsem totiž jednou ten abonzor závod. Tak pojďme, už se nemusíme. No já mám to chci říct, co řekni to? No a ptali jste se mě, jestli někdy moderuju, jo, ale ne dnes. Děkuju za to, že jste si pomněl. Minulý rok jsme s manželkou běželi kolem Přítrnické přehrady. Jako ne kolem, ale jako část. Běží se kilometr, tři, pět, možná věc na tady. A já to si teda přihlásil, to je kilometru a půl, co je to tak jako manželé, jak to bude hotovo. Zase by týle mě předbíhali matky, když tam malo. Normálně mě předbíhal slepý, který mají vedle sebe, vole. To spojení s ním. Kurva, já jsem doběhl, na straně jasně, ale jako to, že doběhneš, vole, 284, to je úplně jedno, vole. Ale když se přeběhne mama s dětkem, vole, a slepe.
proto se vyhýbám reklamě a proto se závod takovýho věku, vlastně to je to. Můžu jenom odpovědět, že to je to ten čerpek? On má vedle se do toho borsa, oni mají ten pás a on mu říká, to pravda, aby jsi nechal mi zpastat, oni mu vole. A já si říkám, ty vole, oni to teď povídajou, že? A teď kolem mě proběhli, vole, je to slepej, robu slepej. Tak ty potřebuješ taky asi jako vedleho borca vedle sebe, který ti jako bude poskytán. Jo, ale od trupovem jasný, vole, bude. A když to jako vyprávíš tam za sebe, to znamená, že manželka už takovou pekla od začátku, manželka je úplně jiná kategorie, já bych zítil metr, ona bych jde se. Ona fakt bych. Když jen spolu běhat, tak se vidíme, když zamykám dveře. Dnesky je to vždycky poměrně vystávat. To je vždycky. Je nějaká domácí, je to nějaká domácí práce, kterou děláš rád, kterou rád pomáhá, že jsme na to vystávat. Je to taková práce. Je to lidé, ale ona asi jako chce, aby si trošku pomáhá. Ne, je, já to už myslím, já už to vám to mám děti, že pomáhá, ale už jim dávám třeba rádi význičky. Nejhorší je ta lidka tráva, umíje tu lžičku blbě a je tam kousek toho. A teď si nechci tam být vysvětlit, protože se mi zase nechce bojí bavě a teď nevím, co s tím, tak jenom hodloupnu vole a nám udělám. To je takový trik. Takže vyndávám z místí, občas vystaju. Já se tam už jednou na pan no. Teď už jste podle výsledku se národní inženýr.
národní inženýr a architekt. Věnka dostala dítka do seriálu na první, a první dostala dítka. Pána v letech, v balistu, které bude na konci ulice a bude mít dámský návštěv. Jste pozvali na kamerový zkoušky. Studoval jsem na elektrikáře. Můžete na té kameře něco sestavovat. Ne, pak je to normálně, když si zkoušet tu kameru. Doufám, že to nedopadne tak, jak jsem byl na té, na tom castingu tvoje tvář má žádný hlas, když jsem tam dostal za toho Lindo, která tam dělala ten nábor, tak já byl, když tam byl, tam takto, a myslím, že jsi to dokonce, nevím, druhý, ale třetí, dobře jsi tam dostal, ne? Ne, to se vysel, ale bavíme se o mně. Promiň, Petě. Je to ten samý anděl, vole, nevím, co si krémí, nebo co si dávají Oscary, no. Vole. Tvoje tvář má známý hlas, dostává kálo. Já si jste za toho Lindo, do toho natáčícího, nebo na to, do toho studia. A Linda říká, tak si připravte jako písničku, já jsem si vždycky připravil holky z našich spolků. A začal jsem zpívat asi po 10 minutách, a řekla, jsem na tom hůře do Brna, ty to nepůjde. Říká, Lindo, já vám ještě jednu, nemáš. Takže takhle skončil můj casting, kde je to až má dva. Přitom jako ty tak hezky zpívat. Nevím, musí to pojistit, nebyl vám stařit manželka, ale myslím si, že je to stejný, že prostě nezpívat, protože tam to není prostě tak. No dobře, ale bude se tak hned teďka. Já nevím, dostal se na výsky, ale když si ty kapaty, tak já bych pokryl. A co to je? Je to nový seriál na Primě a hraju ta borca, co má chalupu na kraji vesnice. A za ním se přijdou holky svěřovat, jak mají doma vesnice. Má celou tu zamenem a to je tam někdo pokudá, že to bude točit statu, ale na konci vesnice si říkají. Na konci vesnice, to je seriál nový, 30 tisíc. Úplně nový, jo? 30 tisíc lidí, ale jak se to jmenuje? To už můžeme říct? To nevím. To je prostě stavit, ale to je třeba bavou hospodě, že? Mě ostatní nezajímá. Jestli to mne hraje s toho úkolní nosí Saša, to je úplně nové seriál. Úplně nové. On může hrát do úplně nové, tak to ne. To ne, to Saša už skončil, takže to můžu být nemůže. Takže, zajímá mě poslední věc. No, podívej. Tvojí ženě to mě taky, že tam budete na takovou neroli, jako kde tam se replikáš, vole, tam ani podle mě není vybaví. Oni se tam jenom chodí domů, ty je vybaví. Jo, jako hodí mě vyspešno. Jo, a to je Tebe, poradí mi to do života. A také mi to říkala Rejza, že to tak nebude. Protože ne, já říkám, spousta nevinných obětí pornografického průmyslu vypovídá potom zpětně tyhle stejné věci. Pověz si ještě jednou, s kým jsi mluvil. S Rejzou. No, ale čeho, Rejzou, co budeš točit? Vole, nějaké seriály. Nebo aspoň paní, ať tam brnkne. Když ten vůl nemá rozum. Počkej. Jo, já mu zase rozumím, že prostě jsou tam prachy, no tak jako... Jmenoval se Luxova, toho nebaví, že jo, takže... Jmenoval se to vlastně vlny, ne? Cože? Kde je to? Já mám zapomněl jsem, že jsi tady. Vlhkotě, hororáčte toho okamžitě. Ne, to, co jste ať mluvíš ty. Vlhky tohle slyšel, jak jsi to říct. Vlhké vlny? Jak? Vlhké vlny. Vlhké vlny? Já se to náhodou nemenuje Vlhké vlny, ten seriál. To je tvůj oblíbený seriál. Ano. Vlhké vlny. Velmi. V tom případě. Ne, ale bojte si něco říct, počkej. Nechce mi tím jsou tedy vyjzaný všechno, že to já mu říkám, já jsem potom z Survivoru zase něco nabral, jo, a potom novým roce to zase budu muset, ale říká, nemusím tím být rád pro tu 40 let. Jo, ale dívej, ještě to není tvoje, říká, ještě to není tvoje, říká, takže to nevěláš, jo. No musíš ještě projít těma kamerovým na skvěstvá, to je co, kurz? No, protože to tě chcou, nebo tě nechce. Ty to se nějak do toho Survivoru byste volali. Oni mě volé okolce, když to tady, a proto mě spáří rádi, když jsme si vzpomněli na většinu Survivor. A já říkám, počkej, já jsem vám podíval, jestli všichni to nebyt nemohl. Já jsem nevěděl, co to je. A ona úplně tam bylo ticho.
stavili. A hlavně jako tady bude se to mluvit asi české, co jsem se dělal. To je, vole, další problém. Myslím, vole, chtít říct, že jí plásneš přes glos, nebo nedokážu představit, že řeknu dobrý den. V tom případě, to budeš potřebovat, ale jazykovýho pojíče. Ano, úplně normální, a já. Děkuji. Říkám veřejně před lidma. A to zjistil, jak to dopadne. A dopadne, že to nedopadne, protože jsem dostal nabídku na bezvědomostního pohledu. No, k tomu já jsem chtěl přijít, k tomhle tématu. A oni ty vole to dávali dva dny před vládou. Oni dávali, jmenuje se to, kdo domovný. Přátelé, to načejte jedna, nemusíte si to vůbec pustit, protože já vám to neřeknu. Já jsem tam přišel, ten Alex Háma tě přivítá, a říkám ti, ahoj, až to máš, když jsi tu Alex Háma se přivítá, tak je to OK, jsi mohl pro něco zpracu a víc, jak to dá jde už tam. A můžeme začít. Přesná jako všude z Brna. No a můžeme začít, tak jsme jako začal to soutěž. A po prvním kole někdo vypadá. A po prvním kole Alex říká, říkám ti díky za krásný informačení 7 minut, můžete domů. Protože to byl vědomostní pezak. My jsme probíhali 14., 15. a 16. století, kurva, já nevím, co bylo včera, vole. Absolutní vyhození, deprese, tam je všechno, jako tam je taková, no a protože mi si bylo líto, tak jo, tak jsem si řekl, že dneska si tady dáme takový malý kvíc, to nakonec. A samozřejmě ti budu dávat lehké věci, které úhodné. Jo, jakože to je inženýr. Mě se na něj třeba zadluže jeden týden. Hele, mě napadlo, že bych se tebe ptal na ty fotbalové věci, na tu fotbalovou hantýrku a jeho na tu divadelní. Tak, já jsem to nezabrušoval, ale s velkou šanci to. Jo, tak šanci to. Bojím se, že ne, protože jsem byl ještě na vědomostním pozadu Jalohu. A tam se mě Ondra Sokol zeptal, co s jméno herečky jsou na stole, a já jsem řekl Dušan. Jo, takže pojď do toho, jako tuším, že to lidi může bavit. Já bych si jenom na začátek, než začneme, dodal, že Stačara je Jiriček byl herec, ten hrál v té době, ve které hrál pan Petr. Ve které hrál pan Barbán, třeba, že? To je takhle, ano, ty se potkali spolu, a ty jeho taky nebyl kameraman, to znamená, že je herecké rodiny, ty se tím obecně, a on je, až do smrti, jsem to zjistil, a to nám zavidím nejvíc. Takže to něco tam teď tady pohledat. Ne, víš, jak to bude vypadat na hrobě, je tohleto dobře? Vypadá to fakt skvěle. Počkej, a tam na ně tak nabroučené. Tvojí vnucí se jmenujo? Jmenujo. Jmenujo se? Já takhle. Jmenujo se Eriáš. Ano, škoda. Jmenovali se tady. No jo, ale oni už se nemenují Rašilo. Oni se jmenují Potatníkovi. On má dceru. A většinou se děje. A tvoje další dvě dcery, co ještě nemají děti, se jmenují příjmením Rašilovi. Já? Ty dostaneš ten. Ale víš, kam jsi vole? Od tebe. Ty od tebe vnitřky. Ano. Pojďme na to, jste pochopili, aby to mě zabere, že jo? Já bych chtěl, aby to bylo tohle pro pan Sládnou ve dvou věděcí, jako... Takže, víš, kam jsi, já jsem chtěl, aby to Saška arestilo nejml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 
tak byste se musel být nějakého syna, nebo má jenom čtyři dcery. Nemusí. Může se jmenovat dcera Rasilová. Ano. A Saša. No nemusí být Saša. Kurva. Narodí se jí, vole, narodí se mu vnuk. Ano. A ona bohužel se rozejde s tím borcem. Ano. A může dostat jméno Rasilov. Kluk. Ale znamenalo by to, že by se tvoje celá rozhodná s Borcem předtím našel, ale pořád vířím za to, že by byl Saša Rašilov nejmenu. Kurva, je to těžký, nebo jsem to vysvětoval, vole. Já má to logiku? Jo, jako jo, ale každý. Krásně. Jo. Volu takovou, taky si přijím, že dobré. Já jsem jenom chtěl ukázat, že jsou chytré fotbalisté. Jo, takhle. No. Já mám mail. Pojďme k vědomostnímu kvízu.
začínáme vyprávat působ pantů už z toho smíchu. Takže, tím bych začal, začneme s pasou, jo? A tím nemyslím, že jsem nějak jako proti tebě. Ale jsem nemyslím. Ano, to bys si mohl začal, bo to by se ví, ty nejsi moc sportu, to je to lavinečko. Otasovi se ví, že vůbec není žádný sport, že vůbec nic nebude být balonem na kost. Takže proto si ví, že ty věci jsou takový. Jednoduchý kázal balon do kosti, ty vole balony na kopání, to jsou se prostě odpadky. To je mluví dobře. Ano. Pojď, dělej, nebo tak pojď, Mašel. Já se nevím, že ty otázky jsou takový pro fanoušky sportu lepší, ale to se není fanoušky sportu. A to se nejsi takový fakt, že to je sportu. Okay. Co je to offside? Nefotbal. Ano. To je u každého sportu jako to. Takže podle toho z které strany ta offside je. To offside. Je to offside. Zleva, alebo offside. Offside. To je offside. Je to to dobře. Je to to správně. A to víš, co je offside. Víš, co je, to je dostal celou kariéru. Máme Karla Poláčka, že je mužin offside, že jo? Ano, to už psal o Petrovi, a to byl vizionář. Ano, několikrát jsem offside doma večer v Ložnici, vole. Jsou tam brzo, vole. To, to tak je, manželka mi to vyčítá, říká, kurva, je 8, vole, a ty jsi hozí. Ty vole, a víš co, celým životem je to stvrdně, kdo vyskočí, co to je, takhle dobře. Tak jsem to poprvé pochopil, ostaj, to je ostaj. Jsou tam brzo, jsi tam brzo, vole. Celý život, ano, brzo, a já jsem tak pozdě, ale myslím, že jsem jmenovat ten seriál, který bude Peťa hrát. Ano, tam brzo, jdu tam brzo, jdu tam Brno, jdu tam brzo v Brno. Peťo, otázka na tebe. A jsou to typický divadelní, takový, je to takový typický divadelní jako slide. Tady to je slide? Nářečí. Říkají se ty věci na divadle, ale no, když se je říkají mezi sebou, ne? Tak. To znamená, když má někdo čurdu. Napadá mě buď to, že... Ne, to není ono. U tebe je vždycky lepší to první, co tě napadne, vynechám. Takže to není kapavka. Lidi to říkal. Kolikrát byste to vžívat? To není kurda je, že se jí chce čůrat. No, když má, říká se, že má někdo prostě čurdu, že to jako, nevím, jsou herci, kteří mají velké role, a pak jsou herci, kteří mají čurdu. Jo. To znamená, že to je nějaká hodně vedlejší role. Malá role. Prostě malá role. Sašo, typicky fotbalový výraz. Co to znamená? Plichta. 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 Výborné, toho nepamatuji. Ale to jsou první popalíky, když je to tak říkám, že to jdou. To je to, to bylo mnoho, to je to taky nějaké stará vole. To dávali toho vole, to je hříké, to nejsou úplně. Tam kurva těch kosorů. Tam je fantastické, jo. Jo, jo. To je tam, jak tam jezdí na tom prkně, ne? Po té vodě. No, hýstí tady s vodou. Pak od toho kabeme, tak kompletně na vodu. Ano, ano, ano. Jsme to do toho skloskeli chvát do pojo, byla teda z jiné spitále. Tu z Vedecku? A ty si nechyt, nebo co? No, to tady se vidí, co vidí. Pedál. Dobře.
Takže to je to. Ty blbíš, já to nevidím, a to nemůžu přečít, že to malý písmenka. Protože ty to máš zrzavý oči úplně a furt nic, jo. Tak povědej, co máš dělat. Peťo, takže, prosím tě. No, je to na divadle, čemu říkají nějaké rekvizita. Rekvizita je jasný, to je prostě Saša hraje vepředu, pak spoří, rekvizita je to, co to je dívka. Toto je rekvizita, co to je. Co? To je paravány rekvizita, no, protože dekorace. To dá se říct, co tady cinká jsou rekvizity. Tady. Dá se říct, že my jsme tady tři, ale dva jsou tady herci, jedna je rekvizita. Řekl jsem to dobře? Tím jste se toho říkal, jako jo. Jele, já jak debil mu doma zepisu klíč, ve kterém bude dobrý, a on mě tady pozurádí. Mám mu to 38, mám mu to uznat tohleto? Rekvizita je prostě, já nevím, vole. No tak to ale popíš. No tak, divadlo, tak jsou herci a za něma jsou rekvizity. Rekvizity jsou třeba podobě brátky, vole. No ale to právě nikdo. To je dekorace, dekorace. Já jsem ještě nedomluvil. No já myslím, že už jo, teda na podruhý už bych ti to neuznal. Rekvizita je třeba to popíš. No, tak to bych chtěl říct, že jsou tam rád. Rekvizita je to, s čím hraješ. To je balón. Dá se říct, že hoď po mě rekvizitu. A já myslím, že už je nic prstnej. Vedá, pojďme dál. Ale existuje úplně imaginární rekvizity, a to bych chtěl dělat. Proč mu to děláš? To je to imaginární, udělat imaginární góly a byl bych spokojený. Já ty slova cítím úplně neumím, nejsem to úplně dobré. Teď to výkony tu zjistili, vole, že se nacházíme z interiéru. Plno nebo prázdno? Oni jsou všechny prázdné, že tady mám prázdno. Teď ti podám. Tak ti říkám. Já. Já jsem připravený už na ten casting. První lehčí herectví má za sebou malý krok pro člověka, velký krok pro Petra Španského. Takže ty budeš nabůžená jak svíň, jako počkej, já tak dojdu na tu primu hřeče, řekni, nejde mi rádi jako čurdu, vole. A pak, budu. Já umím pracovat s těma generálníma rekvizitama, to řekni, vole. Ale... To je to, co jsou to úplně, kdy chcete být. Řekni, chci se teda přijímat, jo. Ale je to sportbal výtrané. Pojďme z break. Pojďme na break. Já nevím, proč on říkám, že to je sportbal má. Je break, break, co break. Je to break. Já ti poradím. Útok nebo přestávka. No nebo druhý. Útok nebo přestávka. Hoď to do popelnice, vole. Je to. Útok, break. Ne, je to zarazilo, že ti řekneš útok a přestávka. Počkej, ale to je tak, že mám to přestávku do breaku. Tak dneska mi je totálně do breaku. Dneska mi bylo do breaku, vole. Break. Ty to očividně tím ideálně to neví. Prohrané zápas. Tady se stalo Petře, no bylo mě do breaku dneska, ale úplně jsem to necítil. A je to horo, že
přijdeš jakoby na brankaře, třeba 95 na brankaře sami, a je tam jeden obránce. Ten obránce to jí písmo, tomu jednomu, co tady panuje, kopne to do předu a ten zbaví zase na bránku. A to může říkat prvnit. Myslím, že jsem to vysvětlil dobře. Teď jo. Co znamená divadelní antice držet si diváky u hudby? Držet si diváky u hudby? Ano, zkuste to. Protože dívám do hudby proti snímání, napadá mi hleda jako do... No, jako zastavě vlastně můj slyšel, že jo, prosím. Držet si diváky u hudby, já bych pochopil jako, že je dobře, že to publiku na něco nedejná, že jsou úplně jako v tom lavu, jako dneska tady ty, když mluví, tak si drží diváky u hudby. Takže když je to všechno dejte, ale zvlášťu, že... Oni mají u hudby, vole, to víno. Dobře, tak držet si diváky u hudby, ano, asi by je to tak napínavý, že oni jsou tak udělčtaví a že vlastně ani nechcou teď porušovat a přestat, ale že to jako je a to taky neví. No, jaký dá spožený, vole, to je tady topení, to na tady vede. Tady topení mi. Tady není topení, je? Ty vole, co to máte za topení, ty vole? Tohle to jsou nějaký větarníky, vole. Tak děkujeme za rychlost u tomhle prostoru. Oni budou rádi, že to tady budu dělat zase příště. A jinak gratuluju za lustry, fakt pěkně. Co tady tahal ty, tu elektriku, vole? Proto nejde elektrika, vole. Že jste se zkamarádili tady dneska ještě víc. Bylo by dobré, kdyby si na něm vyrazil ryba, to jsem na chybu měl. Na video, ale oni mají strašně drahé lístky. Já ti dám lístky za dáčky, ještě tady by to bylo opravdu. Hlavně kurva, že jsou imaginární, jo. Pochopil to, jo. Dnešně se s vámi loučí inženýr Petr Koncera se svým imaginárním partnerem, ne, ještě. Inženýr. Dostáváme se do té fázy, že lidi to baví. Baví to i nás. Ale mám řízen, vole, chce se mě vstát, co teď? Jako, já tady mám ještě flašku, ale ta je zadělaná, takže... Je to takový to, že asi chcete, abychom skončili, já to na vás chci. Ale já jsem fakt pracené za hodinu a půl. Takže já jsem teď postaral, protože jsou půl hodiny před. No víš, já už chtěl bych. Pojď si něco dělat zadarmo, máš to rád? Tak se nic neříkej, tak se to vají vrůvá, teď je to dělá. Já si samozřejmě dělám legraci, jenom chci říct, že cítím, že to lidi baví. I babičku, i babičku. Hodí se bilancovat, hodí se samozřejmě potřeba něco lidem do nového roku. Lidem něco pozitivého, co by rádi slyšeli, co by jim zlilo před těm dojíl do dalšího roku. Teď. A tak ještě zdraví, to jenom to vypadá ty právě na to, co to je to. To je zdraví, co mají rádi, aspoň to, co mají rádi v tomhle období. Kdyby si chtěl tam to vydrží aspoň do půlky prvního týdne. Děkujeme. Že pak už je to na těch křižovatkách. Já jsem měl za prvý krva, jo. Já jsem nechtěl, promiň. No. Šťastné a veselé. Takže vstal bych, aby nám vydrželo a je to opravdu dobrá doba, teď jsme se stali ty věci vlastně vůbec za posledních roků, to je prostě to nás opravdu
jako zasahuje jedna velká rama za druhou, aby se nesměl jít tohle vyhry, aby to bylo co nejlepší. To není sranda, to je to realita, co říkám, že tady jsou prostředky, když to udělal bych dobrý věc. To je vlastně myslím, že ať jsou všechny zdraví a všechny zdraví, jak se to nějak pohledí. To je všechny, to je takový film, že fotbalista hraješ, Dámy a pánové, děkujeme moc, že jste tu dnes s námi byli, naši hosté. Petr Švancara. Hezký večer, děkuju. Saša Rašilov. Děkujeme, krásný, celý příští rok. Děkujem. Úžasné publikum tady v Artičoku. Díky moc, byli jste skvělí. Petr Švancara, Saša Rašilov. Jako silvestrovští hosté. Bravo! Pokud chcete dokoukat bonusové materiály z tohohle videa, pak vás zvu, abyste klikli na tlačítko připojit se dole pod videem a připojili se k mé VIP sekci. Takže ty jsi vlastně v roce 2000 jednou z těch největších cestů kariéry byl do Prahy. Teďka Slavy a Praha. Takže ty bys měl být jako v Praze za spoustu jako klíční. Já jsem rozdělal u Slavy odpokojen, jsem se pár roky udělal, který neměl nebo lidi. A nemusel jsem pro to udělat vůbec nic. Oni akorát řekli, 20 minut koncert, když se rozpíší. Jak jste se spolu potkali? O slovenský na diskotece nebo v ulici, protože moje manželka se právě dobrý, to je výhoda. Moje manželka byla manažerka ze restaurace, já jsem tam dostal lehce oblíbené. Když je to takové kytovníka, která má to tu polivečku, ale to jsem taky tu vědelní skutky, že je namistrovaný jako vizuářství, ale to. Užil jsem si to tak, že začínám ten Hradec mít rád. Ne, radši. Rád si nechám třeba až na příští rok. Já jsem vždycky viděl, že to je super. Skvělý chlebíčky. Chlebíčky dobré, jak jsme tady byli spokojení, ale pro nás si myslím, že Saša to cítí stejně, byli spokojení lidi. Ten potlev jsem byl neskutečný. Jo, to takže děkujeme, Hradec, děkujeme. Jak na divadle, že? Ty máš chlebíček, takže jsi spokojený. Tak, k tomu nedáme titulky a teď už jdeme slavit, tak se mějte. Čau. Tohle netoč teď, Saša se nevoholil. Ty vole, ne všude.